Co kdyby vás okolnosti donutily stát se kanibalem? Popravdě byste se příliš nenajedli. Vědecká studie, kterou linkuju v popisku videa, zkoumala, jak moc se mohli najíst prehistoričtí kanibalové ze svých kolegů. Kalorické hodnoty lidského těla ale nejsou zase tak úžasné. Výzkumníci došli k tomu, že plíce mají sotva 1600 kalorií, mozek 2700 kalorií, srdce 650, ledviny skoro 400 a játra 2600. Podstatně výhodnější než vnitřní orgány jsou spíše velké fláky svalů na paži, stehnu a nebo lýtku. Je ale třeba také brát v potaz, že prehistoriční kanibalové neměli pravděpodobně schopnosti využít úplně celé lidské tělo a také ho museli využívat poměrně rychle. V průměrném cheeseburgeru i v průměrné svíčkové dnes najdete mnohem snáz větší množství kalorií než v různých částech vašeho souseda.